Joko, co děláš? Natáčím vzýváky. Co? Natáčím vzýváky. A perfektní video. Perfektní video. Co se snažíte vyzýváci dělat? No tak vy nevíte, jo? Víte, tak co děláte? Když nic ví. Tak myslela. Babi. No. Oj, zebry. Tak, nechám vás tady, abyste si tady poblbli. Jo, chvíli. Oh my god. Dobrý, jako tady teďka budou zebry lítat chvíli a já teďka schválně odejdu. Tak, už jsem kouknu. Kolik minut natáčím? Dobrý. Zíváku. Nech je tam v klidu, když se budou bát. Jo, neboj. Nízko. Už dobrý. 3, 2, 1.